že si vyhrála tuto soutěž? Asi jo. Ještě máte čas, ještě bude muzika hrát. Za ní vzadu je pan Břežný s americkou pitbullkou Kelly. Tu vidíme na obraně. Alena Kanková se svým boseronem Akimem. Tu vidíme na obojím, na poslušnosti i na obraně. Standa Horák se středním upíračem Terim. A Marta Burčková servorenkou Cindy. Předposlední bude Kapka se zlatou retrieverkou. Ježiš, teď jak se jmenuje, Peggy. Na poslední řadě budu stát já a my vám ukážeme něco z ovladatelností a potom z obrany, to bude vyštěkání na revír, nějaké zákusy a uzavře to celé americká pitbullka Kelly, jo? Tak potom se postavíme do řady a rozloučíme se s váma. Děkuji. Takže při se dočkali, vy také, doufám, že se vám jejich vystoupení bude moc a moc líbit. A jdem na to. Oni jdou po mně. Naštěstí ne. Odložit! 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 Co bude následovat? To já nevím. Nevíš, já myslím, že to je na fotí, že jo? Nejsi s tím, a ty jsou Točím. No? Od babičky vnučka. No, takže to bys měl trošku vědět některé věci. Ale dobrá, to se ptám.
samozřejmě nechci moc toto vystoupení komentovat moc, těm pejskům nerozumím, nevím, jak se to cvičí. I když nějaké také cvičení často prožívám doma, taky manželka nehní a nikde do hospody, to mi tak říká, nikde z domu. Na druhé straně pes má docela krásný život, jo? Protože pes dostane nažrat a v noci ho pustí ven, no, jenom pak zavřou. Doufám, že jim rozumíte, co říkají. Já jsem slyšel něco v tom smyslu, pro Boha, neodpravujte nás a puste nás už domů. A už to začíná, dívejte se, jo? Poteče krev. No právě, člověče, a proto se tak zdržuju daleko. No ale to je nějaký vědomilovný pejsek. Ano, hodná holčička, slyšíte to? Tak to může jít klidně blíž. Ježišmana, pozor, už to začíná rozčilovat. Tak to je prosím pes patrně vycvičený na kradení kabelek, no. Doufám, že v té kabelce je nějaká dobrá peněženka ještě. Tady vidíte, že kynologický klub na tomto špatně, má jenom jednu kabelku. Drží podvora, co? To je jenom nácvik. Jo, to je jenom nácvik, jako aby držel. Nemusím se bát tam přijít, teda. Dneska zakousnem je, aby jsme slyšeli, co říkáš, víš? Tak bude vyštěkání a doprovod. Dívejte se, už se k němu řídíte. Tak. Pes tedy štěká nekouše, tak to je jasné, to musím přistat štěkat a potom se může zakousnout. Ovladatelnost. Aha, vidíte, a já právě nevím takové věci. To měla tady paní Svobodová stát a všecko říká, to bylo daleko zajímavější. No, dívejte se, ani on nezakouzá a jde pryč. No tak pozor, teď přichází opravdu ostrá rasa, je to údajně americký pitbull. Ježiš, vidíte ho? A to je, ten jede, no. A teď kdyby tam byl na blízko, tak jsem v hajzlu. Tak to ne. No ten už nepustí ne rukava, ani nohu. Ani ruku. No prosím mě, Peťo, nemáš z něho strach doma někdy? A nemůže, čteme někdy v novinách takové ty články o pitbullech zrovna. Jak jsem tam někoho zakousli, jaké svačince. Prý to je strašně hodný pes, no, tak zdá tě tak moc. No, ten je hrozně hodný, no. Tak to je jenom
čtyřňávý kol, protože má necelé 2 roky, je to Fenka a teprve Fenko po letech narostou pořádnější zuby, které potom opravdu takže nevím, jestli to je